1. března jsem vám poslala hraní. Pojďme si hrát až k $1000. Někteří se zaregistrovali a někteří mají lepší možnosti, než mít $1000, takže se věnují těm druhým, protože třeba nemají dostatek informací. Ale pozor, konec randy jsem si řekla, když jsem se dověděla, co vám teď prozradím. A vy, co máte plno práce, tak si to třeba tuto informaci nechytíte až po Velikonocích. Ale já si okamžitě jdu vážně hrát. A nedávno jsem slyšela plno takových stesků, no jo, když my v tom internetu plaveme. Někteří tam plavou už 5 let, protože se nemíní učit tak, jak je učit se potřeba. No jo, když my nejsme lídři, my na to nemáme buňky. No jo, když my nemáme hodně peněz, aby jsme mohli vkládat. No jo, když my jednou týdně nenajdeme kuličku, aby jsme si nabili nějakýma informacema nebo nějakýma málo drobnýma vůbec svůj účet. No jo, nás nebaví chodit někam po prezentacích a něco se učit. No a právě pro vás tady tyto, co máte takovéto stesky, takovéto postoje, přesto je tady pro vás věc, která jde velmi lehko. A stačí si vážně jenom hrát. Vy, co nemáte moc času, klikáte na ní pod videem, klikáte registrace a dejte si schválně budíka před sebe a uvidíte, že to jde za minutku. Vyplňujeme přezdívku, třeba sluníčko. Heslo, opakujeme heslo, po mně to chtělo, první písmenko velké, můžete si někde uprostřed dát číslovku, ale hlavně si to poznačte. A mail, nejlépe Gmail. A teď pozor, tady vyplňujete jméno sponzora a najdete ho pod videem. Tady opisujete ten kód, který vidíte, zaklikáváte registraci a klik hotovo. Nemáte moc času, nepotřebujete ho. Klikáte si na registraci, máte to za minutku hotové. Tady vidíte ta pravidla, krásně si je prostudujte, přeložte. Tady je nahoře vidíte ve zkratce. A samozřejmě, když to budete dělat s láskou, tak si tomu můžete věnovat, jak uznáte dlouho za vhodné, protože při tom čase najdete hodně radosti tady s tímto projektem. No a pak člověku nějaký čas je ukradený, že? Ale pokud to chcete vzít jako biznis, minuta registrace, minuta nabití projektu a to 1krát za měsíc, tečka. Nemáte čas? Nepotřebujete. Nemáte peníze? Dokonce je nepotřebujete. Nebo pak je můžete mít minimální. Podle samozřejmě za investování očekávejte své výdělky. Já mám zkušenou minimálně zainvestuji, pomalu investuji, pak minimálně získávám a pomalu získávám. Ale $1, 10 si myslím najde každý. Teda pardon, jenom ten, kdo chce. No ony děvčata, které se tomu začaly věnovat, zkušené děvčata na internetu, a v podstatě ani každého nepotřebují, že? Ale já si myslím, že každý potřebuje peníze. A tak by se podle toho měl začít chovat. Říkala jsem, hrajme si k $1000 a myslela jsem přesně toto. A že se můžete hrát v kolika pozicích chcete, můžete si jich nakoupit, kolik uznáte za vhodné. Týdně potřebujete tu pozici nakrmit. Potřebujete jí dát $1,1. Kolik to dneska je korun? 27 korun. Takže jsem si říkala, hračičky, srandičky, až tam dojdem, tak tam budeme. Víte, že se prochází 5 stoly a proč bychom si nepohráli. A takto jsem se k tomu stavila, dokud jsem neviděla toto. Balance paní, která začala, myslím si tak toho 3. února, s tímto sluníčkem lehko.
A podívejte se, prošla všemi 5 stoly do 3 týdnů a v těch stolech v balanci měla $1024. Má tu nějaké drobné navíc, to používá pro jiné účely, takže ona prošla 5 stoly a skutečně z tohoto balance šla a vybrala si na Perfect Money a naprosto houčko ze své cashinu klikem na vývězky přesně polovinu, to znamená $500, a bylo jí řečeno, že než to přijde na Perfect Money, tak zaplatí z toho 2%. Čili na Perfect Money očekávala $490. Hned to udělalo zápis $500, suma 500 na výběr a druhá polovina zůstává na balanci. A na Perfect Money 1. března jí přišlo $490. To znamená, to je plus minus 12 000 korun za 3 týdny. A 3 týdny pracovala v projektu Letko. A samozřejmě s takovýmto výsledkem věm ani nepřestane pracovat, že? To se nám líbí a ona ví, kam jde druhá polovina peněz a ona ví, že ty další a vlastně klony koupené každý týden za $1.10 opět jednoho krásného dne přinesou tady tuto sumu $1024. A tu sranda končí. Tu jsem si řekla, podívám se na ten projekt ze všech stran a naprosto vážně. A komu se zdá taková suma za nic nedělání, brouzdání po různých itomostech po internetu, komu se to zdá být málo za to, že se trošičku na to bude soustředit, tak komu není rady, to není. Skutečně přijdeme na to, hned jak se zaregistrujeme a vyzkoušíme si to, že ten název je výstižný. Lehce tu můžou maminky na mateřské, lehce studentíci, lehce babičky. Myslím si, že ty krásné peníze, $1000, 24, pomůže naprosto všem, s výhlídkou, že druhá polovina jde do druhé části projektu. A tak daleko ještě myslet nebudeme. My budeme myslet na to, že příští týden z toho, co jsme si dneska koupili, budeme mít příští týden vlastně klon a další týden další klon a další týden další klon. I jakmile nám bude hlavní pozice vyplacená, tak přijde na výplatu klon, pak další klon, pak další klon. A to je ta nádhera. A v podstatě tu nepotřebujete vůbec nikoho. Tak a tady to vidíte celé zapsané v praxi. Paní vlastně 4.2. se zaregistrovala 4. února a 20. února už měla v balanci napsáno $1024 a šla je vybrat a 1.3. je měla vlastně na své virtuální peněžence Perfect Money. Při každé vaší platbě a při průchodu stolama ve financích si každý najde tady tuto historii. Trošičku vám to zmenším, abyste viděli. Všichni vidíte zápis ze financí a ve svém kabinetku. I právě vyplacená kolegynka se registrovala 2. února a uzavřela 28. února 5. stůl, vyšla z 5. stolu a dala si vlastně peníze na výběr
do Perfect Money. No a tento zápis přesně kopíruje, že se zaregistrovala, zaplatila si 1,1, příští týden si zase zaplatila 1,1 a už další týden vešla do druhého stolu. Ne další týden, ale další krok byl, že vešla do druhého stolu. Když se na to podíváme datumově, tak vlastně se 4.2. regla a už 5.2. na druhý den stála v druhém stolu. Šikovná to paní, čas není až takovým hlavním naším pánem. Já vám chci jenom ukázat, že přesně ta historie kopíruje náš cíl podle marketingu a to je vlastně těch $1024, které jsou tady napsány 28. února 2015. No a tady končí všechno sranda. Tady je potřeba se začít tomu projektu věnovat, protože takto krásně vyplácí a takto krásně pracuje. Rok za rokem, kdy vlastně $4, 16, 64, ty nevidíte, ty pracují, ty jenom sledujete v balanci, ale tento závěrečnou sumu vybíráte. Právě jsem vybrala tu jednu polovinu a druhá polovina slouží na druhý projekt, který nás přivádí se stejnými lidmi až k $20,000. A ona tady toto zvládla a v té historii vám to vlastně ukazuje. A šlo jí to lehko a neříká to jenom ona, že je to lehké, ale dokázali to už i jiní členové a vybírali. Tak ona to zvládla za 23 dnů. Je tady taková deska slavných, šikovných. A další to zvládla za 26 dnů. A další za 34 a přitom utratila $5,5. Prostě jsou to nádherné, šikovné výsledky. A pro mě jsou to hlavně důkazy toho, že to jde, a že se to vyplácí a že to nejsou vůbec malé peníze. A myslím si, že to každému trvá jak chce dlouho, tyto peníze vlastně většina z nás potřebuje. Takže proč to neskusit a uvědomme si, že hned za nimi jde plyn a další plyn a další plyn. A mají vyděláno druhou polovinu na zásadní zisk, na projekt, odkud vychází s $20,000. Tak si myslím, že to je nádherná věc, která jde lehce, která je to právě pro vás, kteří nejste typičtí lidí, které nenásledují stovky lidí, kteří nemáte plný peněz, abyste to mohli nikam narvat. A přesně tato děvčátka udělali sobě si projektek, aby neskákali po jiných a nestráceli peníze, neriskovali kdykoliv jinde, ale prostě krok za krokem se dostali tady vzájemnými silama, anebo úplně bez pomoci úplně nikoho do tohoto cíle. Je tu možnost úplně pro všechny. Jsem ráda, že vám o ní můžu říct. Tak pojďme si hrát, ať vás můžeme každého do takovéhoto nádherného okýnečka dát. A je úplně jedno, kdy sem přijdete, jestli vlastními silami, nebo ještě dalším řeknete o této možnosti, ale důležité je, že tady bude.